Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovili natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny,
můžete si pořídit tričko všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku. A já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Milí měsíční štíř, já vás srdečně zdravím. A vítám vás u měsíčního siderického čtení. Míchám vám tu špalíčky. Pokud byste měl někdo zájem o práci se špalíčky, tak jsem vypracoval roční online seminář, jak dostání na mých webových stránkách. Pracuji tam s automatickou kresbou, právě se špalíčky, se kterými jdu do větší hloubky. Možná by to někoho z vás mohlo zajímat, tak mrkněte na stránky. Tak. Ano, a teď si zamíchám karty jak nahoře, tak dole. A pustíme se do vašeho čtení na březen. Cítím, že mám chvilinku míchat. Tak. A jdeme na to. Myšlenky. Spolupráce. Volba. Porada. Já sám. No. Nám to začíná trošku vybarvovat ten charakter. Jeskyňka. Trestaná pýcha. Setkání. A chaos. Tahle dvojice karet je takovým rozporem ve vašem měsíci, protože vy skutečně chcete spoustu věcí udělat sami, ale zdá se, že by velmi prospělo, kdybyste do té záležitosti pustili někoho jiného, někoho, kdo může mít cit pro plán, někoho, kdo má dobrý základ. A také se tady ukazuje na to, že pokud s někým jste ve spolupráci, dejte si hodně velký pozor tento měsíc na převracení ideí, který by mohl vlastně přivést vás samotné k osamocení. Ono konec konců, vy tady máte kartu osamocení zde a tady. A i to prázdno, které tu je a chybějící vize, může být někým naplněna. Jenom musím dovolit, aby ten člověk, ta situace mohl vstoupit do toho života. Nicméně s čím vy vstupujete je do toho měsíce je taková promyšlenost ve smyslu ne, že to je promyšlený do klamoru, ale že to je jako čistý, že vlastně mám vhled do svojí situace, mám nějaký věci prostě vyjasněný a teď jenom sleduju, co se všechno děje.
A taky vím, že mě potkají nějaký dobrý věci, nějaký špatný věci a vím, že je důležitý pro mě spolupracovat. Dobře, tak to si nechám v tom záměru a budu se zaměřovat na společné věci, na souputnictví, ale přesto už se tady odráží osamocenost, kterou tam pěstujete na základě své vnitřní volby. Co se tak jako přesouvá do minulosti, je jakási energie porady, že vlastně už jste tak nějak unavení pořád se radit s někým o něčem a vlastně už ani nechcete nikoho o něčem přesvědčovat a něco někomu dokazovat. Ale zdá se, že tady byl taky hodně důležitý nějaký test. Možná v některých případech krevní test, ale jinak test obecně. Důležitý test. Teď to ale už odchází do minulosti. Ten test něco vyjasnil. A zároveň něco potrestal. Možná, že nějaký test nedopadl dobře a vaše pýcha tím byla potrestána. Mysleli jste si něco jiného. Proto tady také máme kartu Já sám, která představuje převrácení ideje, představuje převrácení našeho světa na ruby. Úplně jako když si obrátíte tu kůži doslova do písmene. A z toho plynoucí chybějící vize. Chybí mi vize, jak dál, když se teda teď všechno obrátilo na ruby. Jak dál? No a to mi někdo může pomoct objevit. Ale já si musím teď připustit, že do života vstoupí na nějaký čas chaos. Že nějaký čas teď neuvidím, tak jak jsem viděl na začátku věci jasně. Ty věci jasně. Je tady zkroucená perspektiva. A máme tady také jeskyňku, která hovoří o úkrytu. Úkrytu, ve kterém se můžu cítit nějakým způsobem dobře, protože tam můžu zalíst. Můžu tam kontemplovat, představuje to moje hnízdo, můj domov, moji koupelničku, můj moment u sušáku vlasů. Těhotná žena suší své vlasy. Moment, který je jenom pro mě. Ten moment, kdy jsem sám se sebou, mi pomáhá překonat ten chaos. Ale ten chaos je tady hodně dominantní. Chodí mi, že za určitých okolností jste schopni vytvořit chaos zcela záměrně, aby se lidi od vás vzdálili a abyste znovu mohli jít tak jako osamoceni a tak jako v úkrytu. On ten úkryt, který je tady, a ta jeskyňka. Možná prostě rádi zaležete do škvíry a v té škvíře pobýváte. Co s tím? Možná to tak prostě je. Možná s tím nemáme vůbec nic dělat. Podíváme se na špalíčky. Něha. Břemena. Naplnění. No, musím říct, že naplnění a prázdno, to jde docela k sobě, co říkáte. Takže je tady potřeba se postarat o to naplnění. Tam myslím, že to je zcela jasný. Břemena. No, když se na to podíváme trošku jinak, tak to břemeno jsem vlastně složil. A teď ho pozoruju a dívám se na něj. Asi nebude důležitý to popřít, ale možná bude důležitý spojit se se svým nitrem a třeba zjistím, že za tím břemenem, které táhnu, je vlastně nějaký pocit dotčenosti, který potřebuje ven, který potřebuje třeba jenom být proplakaný pár minut u zrcadla. Tečka. A je to pryč? Břemena tu taky představují to, když já si stáhnu všechny věci na sebe. Já sám to udělám. Já sám to udělám. Já sám. Nemůžu se potom divit, že to mám trošku těžký, že jo?
Ano, asi něco jiného je, když člověk má práci dobře zorganizovanou a všechno a práci jsou nějaké přirozené nároky a podobně. To je něco jiného. Tady se spíš hovoří o tom, že člověk dobrovolně na sebe přijímá ještě víc, než musí. Dokážu si představit, že člověk, který to má už dost komplikovaný, na sebe ještě stáhne něco, například jako ochranu psů. Tady máme ochranu přírody. Něco, co vás může nutit přírodu chránit, což není samo o sobě špatné samozřejmě, ale v nějaké situaci, jako kdybyste měli vyčkat na svoje lepší podmínky, že potom ta péče o přírodu je pak zvrtnutá do špatného záměru. Že vlastně vy se máte nejdřív postarat o svoje štěstí, o svoji radost, o svoji energii, o svoje naplnění a teprve pak se začít starat, protože začnete dávat z jiného zdroje než z vnitřní prázdnoty. No a co se týká něhy, tak zdá se, že něha je dobrým základem pro to souputnictví. Moc se mi líbí tady ty tři karty ve smyslu té barevnosti, jak to krásně ladí. A ta něha, to je možná za to bychom měli vzdát díky. Díky za to, že v mém životě jsou lidi, kterým na mě záleží. Tak jo. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, napište mi nějaký pěkný komentář a já se budu jinak těšit příští měsíc, tedy v dubnu v Siderickém kompasu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. We'll be right back.